O kolářovi byl jeden kolář a ten měl tři syny. Jak ti tři syni zrůstali po otcově smrti, nejstarší povídal mladšímu, že by mu patřilo jít do světa. Mladší mu na to svolil, aby šel. Na cestu mu napekli koláčů a buchet, aby hladu netrpěl. Když byl připraven na cestu, cestoval. Přišel do jedné hory a pomyslel si, že je kolář, že mu netřeba chodit pěšky, že si může udělat vozík a že se může vozit. Jak začal dělat ten vozíček? Přišel k němu staříček a povídal mu: pomoz vám Bůh, mládenče. On pak ho nepozdravil a dělal. Staříček se ptal: co děláš? Odpověděl mládenec: jsem kolář, netřeba mi chodit pěšky. Mohu si vozík složit a se vozit. Staříček mu povídal: však on ti jezdit nebude. Mládenec na to nic nedbal, jen svou práci konal a staříčka v ničem nepozdravil. Staříček od něho odešel, složil vozíček, ale nechtěl mu jezdit. Když mu nechtěl jezdit, rozházel ho, buchty snědl a když již neměl nic na cestu, vrátil se zpátky domů. Zas povídal ten mladší bratr: ty jsi již byl v cizině, půjdu teď já do světa. Jakou měl merendu ten starší, takou měl i ten mladší a vypravil se na cestu. Přišel na to místo, kde byl bratr jeho, a našel tam ten vozík rozházený. I pomyslel si, že je kolář, že si může vozík složit a že může jezdit. Zase k němu pak přišel ten staříček a povídal mu: pomoz pán Bůh, mládenče. On pak ani se neohlédl a dělal. Staříček se ho ptal: co děláš? Mládenec odpověděl: jsem kolář, netřeba mi chodit pěšky. Mohu si vozík složit a se vozit. Stařeček mu povídal, že mu nebude jezdit. On na to nic nedbal, jen svou práci konal a staříčka v ničem nepozdravil. Stařeček od něho odešel, on ten vozík složil, ale nechtěl mu jezdit. Rozhněval se na ten vozík a zas ho rozházel. Merendu snědl a vrátil se zpátky domů. Zas povídal ten nejmladší bratr: vy jste již byli v cizině, půjdu teď já do světa. Zase mu napekli a šel a přišel na to místo, kde ti prvší dva ten vozík skládali. A zase si pomyslel, že je kolář, že mu netřeba chodit, že si může udělat vozík a že se může vozit. Když byl v své práci, přišel k němu zas ten staříček a zas mu povídal: pomoz pán Bůh, mládenče. A on tu řekl: dejš to pán Bůh, vítám vás, staříčku. Staříček se ho ptal: co děláš, mládenče? Mládenec odpověděl: staříčku, já si dělám vozíček, jsem vyučený kolář a proto si myslím, že mi netřeba chodit, že se mohu na vozíku vozit. Staříček mu povídá: dobře máš, mládenče, ale on ti nebude sám od sebe jezdit. Mládenec ho prosil, aby byl tak dobrý a pomohl mu ten vozíček složit, že co má za potravu, to mu dá a že budou spolu jíst. Když se staříčkem vozíček složili, pojedli a mládenec se dal, že se poveze. A staříček mu povídal, že nepojede, dokud on mu nepomůže. Potom mu dal průteček a řekl: jak ruče tím průtečkem budeš točit, tak ruče ten vozíček bude jezdit. Jenom co potkáš v hoře, všecko na ten vozík vezmeš. Točil průtečkem a jel. Potkal žebráka. Ten měl dlouhé nohy. Hned ho vzal a jel dále. Když ho již měl, potkal druhého. Ten měl dvě zlaté koule. Zas ho vzal sebou a zas se
jelo dál. Čil potkal třetího. Ten měl rozdávenou hubu a toho také sebou vzal. Tož jeli všetci čtyři a přijeli na večer do jedné hospody a večeřeli. Když večeřeli, podívala se dívka oknem na ten vozík a viděla ty dvě zlaté koule na žebřinách viset. I vyběhla ven a chtěla ty koule ukrást. Jak na ně sáhla, hned se jí ty koule k rukám přilepily a odtrhnout se nemohla. Ti čtyři pak povečeřeli a jeli celou noc a ta dívka běžela s nimi. Ráno přijeli na druhou hospodu k snídani. Jak snídali, dívka tam pekla chléb a jak vymetla pec, běžela s tím pometlem ven a uviděla tu dívku u těch koulí stát. Myslela si, že chce krást a tím pometlem pleskla ji po zádech a povídala jí, co ty tu u toho vozíku děláš? Ale to pometlo přilepilo se jí na záda a nemohla se odtrhnout. Ti zatím posnídali, sedli na vozík a zase jeli. A dívka držela pometlo v ruce a běžela také s nimi. Přijeli na poledne na třetí hospodu. Tam kydala dívka z chléva hnůj a jak je u vozíku stát uviděla, běžela na ně s vidlemi a povídala jim, co vy nemravy tu stojíte. Jedna krade zlaté koule, druhá jí pometlo na zádech drží. Drbla tu druhou vidlemi do boku. A ty vidle zůstaly jí na boku přilepené. Ti pak zatím pojedli, sedli na vozíček a jeli do města. A tam byla princeska. Ta od narození nikomu se nezasmála a bylo řečeno, komu se zasměje, že toho manželkou bude. Jezdili tam hrabata a páni se všelikým uměním, co by byli rádi, aby se jim zasmála. I také princi přijížděli, ale žádnému se nezasmála, až ten přijel do toho města s vozíkem a s těmi osobami. Jak začal po městě jezdit, princka koukala z okna a spatřila ho na městě a tomu se ukrutně hlasitě zasmála. Král s královnou uslyšeli smích princky, běželi navrch k ní do pokoje a ptali se jí, komu se tak směje? Ona jim to ukazovala na městě. Oni se tomu také museli smát, jakže by takového žertu neviděli. Král si hned pro koláře poslal a povídal mu, že má být jeho zetěm, že má dostat to království s tou princkou, ale jen tehdy, jestli mu vykoná kousek. A on se ho tázal, že jaký? Král povídal s úsměvem. Jestli troje pečení chleba najednou sní a čtyři várky piva vypije, že ta princka bude dána. Kolář šel k tomu, co měl ústa rozdávená a tázal se ho, jestli si troufá troje pečení chleba sníst a čtyři várky piva vypít. Ten s tou rozdávenou hubou odpověděl, ještě více sním a i vypiju, jen aby mu dali. Hned pekaři pekli troje pečení chleba a sládci začali pivo vařit. Jak to bylo hotovo, svezli mu to a on postavil toho s rozdávenou hubou do jednoho kouta a sám stanul do druhého kouta. Bral pecének za pecénkem a pořád mu do úst házel. Včil lil do konvy pivo a z konvy do úst, až to pivo všecko vypil. Potom šel hlásit královi, že již svou povinnost vykonal a že již nemá nic. Král se tomu zadivil, ale povídal mu, že ještě není ta princka jeho, že ještě musí jeden kousek vykonat, řekl. 300 mil odtud je studánka a z té studánky musí v tu samou hodinu vody přinést. Kolář povídal královi, že donese. Šel k tomu, co měl ty dlouhé nohy a tázal se ho, jestli si troufá vrátit se v hodince s vodou od studánky
na 300 mil vzdálené. On povídá, ještě prv, tož pro tu vodu šel o 11. hodině a přišel k té studánce a bylo 11:30. A zdálo se mu, že je ještě skoro, že si může lehnout a odpočinout. Lehl si a usnul. 11:45 dochodili a toho s vodou tu nebylo. Kolář šel k tomu, co měl ty dvě zlaté koule a ptal se ho, troufáli si kterou z těch koulí toho, co pro tu vodu šel, dohonit a jej vzbudit. On pravil, že troufá. Tož hodil prvou a neudeřil ho. A hodil druhou a tou ho udeřil. Ten, jak se vzbudil, poznal, že to jsou koule jejich, sebral obě a pomyslel si, že již je čas jít. A napoledne byl s vodou tu. Král mu povídal, že ještě musí jeden kousek vykonat. Chce-li mít jeho princku. Povídal, že má 12 zajíců a 13 srnu. Jestli pak je u pase, že mu bude princka dána. On zase svolil, že bude pást. Pustili mu to stádo popolední. A on zase přes město hnal. A lidé se tomu dosti divili. Když přihnal na pastvu, zajíci se mu rozběhli a srna také. Začal si naříkat a plakat, že měl být králem, že již takové kousky vykonal a že teď nebude ničím. Zjevil se mu zase ten staříček, který mu pomohl ten vozík dělat. A ptal se ho, mládenče, proč pláčeš? On si mu žaloval, že měl být králem a že nebude ničím, a že mu král dal pást 12 zajíců a 13 srnu. A že se mu to rozběhlo. Staříček mu dal píšťalku, aby si na ní zapískl, že se mu to všecko zběhne. Jak začal pískat, všecko se mu dohromady zběhlo. Pásl vesele a pískal si a zpíval. Na večer přihnal všecek dobytek domů. Král mu kázal, že je musí pást do třetího dne. Přes noc se uradil král s královnou, že pošlou ráno na pastvu k němu toho jednoho zajíce odkoupit. A dali mu udělat železnou truhlici, aby z ní nevyběhl, jak ho do ní dal. Princka se převlékla za hadrnici a šla kupovat zajíce. Kolář jí ho nechtěl za žádný peníze odprodat. Ale když velice prosila, slíbil jí jednoho zajíce, bude-li 15 minut skákat, jak jí bude pískat. Princka si myslela, že ji kolář nezná a svolila na to. Kolář pískal hned dlouhá, hned z čerstva a princka, když byla hodně udýchána a unavená, dal jí jednoho zajíce do té truhlice. Princka, jak toho zajíce měla, s radostí běžela domů. Ale když přicházela k hradu, kolář začal pískat. Zajíc roztrhl železnou truhlici a ten tam. Princka plakala a naříkala a s žalostí si stěžovala u krále, co se jí stalo za neštěstí, že jí zajíc utekl. Odpoledne vzala královna ocelovou truhlici. Pravila se za žebračku, šla k němu na pastvu a prosila ho, aby jí prodal jednoho zajíce, že bude v městě hostina a že k ní musí mít zajíce, kdyby ho kde měla vzít. On jí ho prodat nechtěl, ale po mnohem prošení slíbil jí zadarmo jednoho zajíce, bude-li o jedné noze celou 15 minut kolem zajíců skákat a prsty sobě luskat pod nos. Královna rovněž domýšlela se, že jí kolář nezná a svolila na to. Skákala o jedné noze a luskala, zajíci se plašili, ale kolář je píšťalkou pohromadě držel. Dýchala již strašně a několikrát upadla, ale zase se sebrala a skákala dále, až se kolář také hlasitě rozesmál. Potom jí dal jednoho zajíce do ocelové truhlice.
Ona s radostí chvátala do zámku se zajícem. Jak přiběhla k zámku, začal kolář na pastvě pískat. Zajíc z truhlice škrk, rozedřel ji a prchl. Královna si naříkala a stěžovala, že má po radosti. Na druhý den ráno šel král sám a spravil se za žebráka. Dal si udělat měděnou truhlici, přišel k němu na pastvu a prosil, aby mu prodal toho jednoho zajíce. Ale on povídal, že mu ho neprodá. Ale budeš-li celou čtvrt hodiny na pastvě kozelce převracet, dám ti zajíce. Král myslel, že ho kolář nezná. A tak, aby mu zajíce vyloudil a dceru dát nemusel, jel se převracet kozelce, čemu jak živ nebyl zvyklý. Často špatně se převrátil a za čtvrt hodiny se celý porouchal. Kolář, když se dosti vysmál, dal mu zajíce do měděné truhlice. S radostí chvátal král domů a myslel, že jemu zajíc z truhlice měděné neuteče. Ale jak přicházel k zámku, kolář začal pískat a zajíc z měděnice zase mu vydřel. Všici tři aspoň z toho se těšili, že je kolář na pastvě nepoznal, že byli spraveni za žebračky a žebráky. Jak přihnal domů, povídal mu král, již si všecko vykonal, ale ještě jednu věc musíš konat. Musíš tři měřice pravdy měřiti a naměříš-li ji, dostaneš mou dceru za manželku. Kolář s radostí na to svolil a žádal po královi, aby dal vybubnovat, aby se lidé zběhli, jak bude na městě pravdu měřit. Lid se sešel a král, královna i princka také přišli a posadili se v kole mezi lidem na vysoké lavice. Kolář kázal přinést tři měřice a scháněčku. Když tu byli všichni pohromadě, dělal jakoby z měchu, co si nasýpal do měřice. A přitom mluvil. Pásl jsem zajíce a srnu. Tu ke mně přišla hadrnice a dávala mi mnoho peněz za jednoho zajíce, ale neprodal jsem. Povídal jsem jí však, že dostane zajíce, bude-li skákat, jak jí budu pískat. Hadrnice svolila na to a skákala, jak hned uvidíte. Tom vystoupil ten, co ty dlouhé nohy měl za hadrnici přistrojený. A skákal, jak mu kolář pískal, hned zdlouha, hned z čerstva. A přitom prováděl takové posunky, jako by byl velice upachtěn, že všichni smíchem až pukali a sám kolář pískat nemohl. Jenom princeska se nesmála, ale zastírala si oči šatkou. Kázal pak přistrojené hadrnici odstoupit stranou. Když shromáždění utichlo, vzal druhý měch a šel k té druhé měřici. Zase dělal jakoby z měcha, co si nasýpal do ní. A přitom volal, do druhé měřice budu měřit pravdu tu. Pásl jsem zajíce a srnu. Tu ke mně přišla žebračka a dávala mi mnoho peněz za jednoho zajíce, ale neprodal jsem. Povídal jsem jí však, že dostane zajíce, bude-li o jedné noze kolem stáda skákat a prsty si luskat pod nos. Žebračka svolila na to a skákala o jedné noze a luskala si pod nos, jak hned uvidíte. Tu vystoupil ten, co ty dvě zlaté koule měl, za žebračku spravený, a skákal o jedné noze a luskal si pod nos a přitom vyhazoval zlaté koule a chytal je tak obratně a tak směšně, že se všichni smáli, jenom královna se hanbila velice. Když se dosta smáli, kázal kolář spravené žebračce odstoupit, šel k třetí míře a dělal, jako by z třetího měchu, co si do ní nasýpal. Přitom vyprávěl. Pásl jsem zajíce a srnu. Tu ke mně přišel žebrák a dával mi mnoho peněz za jednoho zajíce, ale neprodal jsem mu. Povídal jsem mu však, že dostane zajíce,
bude-li celou čtvrt hodiny převracet kozelce na pastvě. Žebrak zvolil na to a převracel kozelce, jak hned uvidíte. Včil vystoupil ten, co měl tu rozdávenou hubu, spravený za žebráka, a začal kozelce převracet. Přitom však svou rozdávenou hubou, jak se šklebil a kabonil, oči tak vyvaloval, že již nikdo do smíchu obstát nemohl. Jenom král se mrzutě na to díval. Když se všetci vynasmáli, kázal třetímu odstoupit. Čil postavil všecky tři, hadrnici, žebračku a žebráka, ke třem měřicím a volal, abyste věděli, že jsem do těch měřic věrnou pravdu naměřil. Povím vám, že jsem hadrnici, když se skákáním unavila, dal zajíce do železné truhlice a žebračce. Když se upachtila, dal jsem zajíce do ocelové truhlice a žebrákovi. Když se převracením kozelců dotloukl, dal jsem zajíce do měděné truhlice. Ale za to jsem nemohl, že jim všichni tři zajíci utekli a ke mně přiběhli, jak jsem začal na svou píšťalku pískat. Ale ještě použiju této scháněčky, abych jí sehnal navrch a pověděl vám, kdo byla ta hadrnice, kdo byla ta žebračka a kdo byl ten žebrák. Přitom se podíval tak směle na krále, královnu a princku, že ti to zvěděli, že je poznal. Nechtěli být vyzrazeni a zahambeni, a proto král kázal. Mládenče, vrchu na měřicích nebudeš schánět, neboť jsem ti toliko kázal, abys naměřil pravdy do těch tří měřic. To si skutečně učinil. Tož ti již svou princku dám za manželku, bez schánění vrchu. Lidé by se byli rádi dověděli, jaká to byla hadrnice, žebračka a jaký žebrák, ale kolář jim to neřekl, protože již mohl přestat být kolářem a mohl se stát králem, což se také po několika dnech naplnilo.